Ahoj lidi, já jsem Nomos a dneska si zahrám zase Kingdom Come Deliverance. A když jsem zašpiněný, tak nemusím hned spěchat do lázní, stačí se umýt v jakékoliv kádi s vodou. Rada pro 10 špindírů z 10. Jo? Takže tak. Doba je zlá a lidé jsou ostražití vůči podezřelému. Když jim například vstoupíš do světnice, budou tě napomínat, že tam nemáš co dělat, ale udělej k tomu nějakou neplechu navíc a rovnou přivolají stráž. Alkohol je užitečný, ale každý dobrý křesťan by se mi měl zdaleka vyhýbat. To si opravdu myslíte? Možná ano, možná ne. A pokud má člověk zájem o hazard, je možné se v každé lepší zahradě, ale v zahradě možná taky zahrajete kostky, ale hospodě zahrát kostky. A tady ten print screen je takový dobrý. Oh, to se mi líbí tady. Alchymie je užitečná schopnost, která mění byliny a její ingredience na lektvary. Aby mohl člověk tvořit, potřebuje znalost alchymie a recept. Tak, jdem na to. Tady jsme teďka skončili vlastně minule v té hospodě. Tak se mrknem, co nám tady nabízí město. Sedí si ptáčkem na horním hradě. To mě teďka netankuje. By se rád naučil číst a psát. Což je tady. Můžu tam cestovat? Asi můžu tam cestovat, to vypadá, že to v pohodě. Otázka je, jestli se vrátíme do té doby, kdy to bude potřeba, no. A už tady mám nějaký pozornění. Už se nějakým lidem líbí můj stream, co je fajn, že se jim líbí, ale mohli byste tam lidi psát, ať vím, co se tam děje, prostě. A chtěl, já počat to z 69, jo, já se začínám být unavený z toho, jak jdu. Nasycenost 40, ještě začínám být hladový. To já jdu docela daleko, asi. Asi štreka, no. Pocestný. Jo, já potřebuji loučit, jinak vidíme zase prdlajs. Jo, nezůstávají mi v ruce ty věci. Tak co mi řekneš, žebračko? Co se ti stalo? Kumáni zabili manžele. Musel jsem s dětma prchnout do lesů, jako divoký zvíře. Že brám cesty a v lese se schovávám. Nějaký drobný by nebyly, pane. Ve vesnici koupím nějaký koně. Nechceš dodat tady k ostatním? Kdo by se tě o tebe postaral? Ty mě vyhnali. To jsem nevěděl, promiň. Pár grošů, pane. Kde máš malýho? Tak. Jo, nemám prostě. Never mind, sir. Thank you for caring. Nic nemáme. Tak ji bohužel nic neporadujeme, no. Nový cestovní bod máme. U Kožilaho máme quest. Tady máme neprozkoumané místo. Tak to jdem prozkoumat, no. Prozkoumáme to a třeba z nás tam něco trefí do
Do čumáku nebo po čumáku, no. Sakra, máš docela hlad, jo? To bys jako asi měl vyřešit, kámo. Mě by zajímalo, kdo nás naučí psát teda. Protože já jsem si chtěl, když se mi platit, učení z nebe nespadlo. Úžicích. A já nevím, kde jsou úžice. No, tady jsou úžice. Tady jsou úžice, takže to budu muset nějak vyřešit jinak, no. Chtělo by to koně. Chtělo by to jídlo a chtělo by to koně, no. Ale co? Co čer nechtěl, tak tady prostě jsme hladoví, takže... Už tady mají otevřený. Paráda. Čau, Radime, jak se máš? Kámo, tebe jsem dlouho neviděl. Nedělej, že jsi prostě za černou obrazovkou, kámo. To vůbec není pravda. Určitě jsi tam. A určitě se mnou budeš mluvit, kámo. Já jsem přestrojený za vojáka, sice ne toho, co jsi předtím chtěl, ale už jsem přestrojený za vojáka. Co ty na to? Hej. Jo, co ptáš? Jestliš to ty, tak tě scháň naše hradní paní. Tak to já se za ní zastavím, díky. Dobře, tak bolí tě vříško. Tak to zajdem za pekařem. Tady jsme všechno vykradli poctivě předtím. Tak se najíme z kotlíku. A musíme najít tu žovku, no. Nebo jak se jmenuje. Chtělo by to trošku... koníci. Mít vlastního koníka to je věc, ale tady je. Ne, nemůžu. Trochu se vyspí. Bude to tak jako, zabere to tak. Jo, 2 hodinky. 2 hodinky se vyspíš, kámo, a budeš jako rybka. To určitě půjde. Co ty na to? Nepůjde to? Hej, kámo, ty jsi krásně vyspínkanej. Hra se nám uložila, pěkný.
staň a... Ne na postel, kámo. Venden. No. Já tady hledám Božka a Joffy a všichni ostatní. Čau Božku. Tebe jsem zrovna teďka nehledal, ale... Ale mluvil jsem o tom. Jako si tisíti tady zajímavě, no. To o tom žádná, ale ničemu nám to není teďka. To by mohla, možná mohli kluci do budoucna jako nějak vymyslet, čemu by nám to tady bylo, jestli bychom tady mohli modlit nebo tak. Napít z nádržky, to. A to je ten ochos a za ten ochos my nechcem, my scháníme. Hradní paní, a jestli oni tady spí všichni? Ona tady spí samostatně? Slečno Štěpánko, zdravím tě. Přišel jsem za tebou do postýlky. Prý jsi se mnou chtěla mluvit. Má paní? Co ty na to? Je to tak, něco bych od tebe potřeboval. O co pak jde? Čau čau Ivane, zdravím tě. Servus, moje sestřenka malá Joffie se bude vdávat. Bude to pro vstup do nového života. Tajím mi kolik věcí jako dar a ty mi je seženeš. Dobře, proč já, má paní? Nechala bych to řešit komořího, ale on prostě nemá vkus. V tomhle mu nemůžu věřit. Zvládneš to všechno vyřešit, nebo ne? Hej, možná jo, ale nemůžu číst. Bude mít ctí, slečno. Potřebuje pro Joffie vzvědl zdobnou korunku ze Sázavy. Vyhlášené víno od kupce z Ratají a Bělouše v úžiských stájích. Přesně tak, je to krásné zvíře. Počkej, až ho uvidíš. Dietrich ho sice navrhoval, aby ho sem dovedl. Kdyby ho sem dovezl, ale já už vidím, jak by se na tom koni zabil. To je od Dietrichu. To bezpochodně nevidět. Jo, přesně tak, bezpochodně jako to úplně jako nefakčí, no. Svatba se nicméně blíží a já ji potřebuju. Dojdi za mistrem Jeronýmem ze Slezských a vyzvedni. Koho má vyzvednout to víno? Konrada Hagen v Ratajích. Jen tam se dá obstarat dobré víno. Vím, o čem mluvím. Ty jsi musela teda prochlastat nocí. Tady máš, to by mělo stačit. 19. Jo, ok. Dobře, jdu na to. To bych mohl zvládnout. Jo, jasně. Na nikoho jiného se nemůžu spolehnout. Hej, tak. Dobře ty. Jako, už mám s tebou celkem rozjetý vztah, bych řekl. Prostě, jdem. Niga. Já, jdem na to. Pojď. Projdem tady pěkně. A měli bychom jít do těch Užic.
To je někde tady. A ještě musíme s mladým pánem vlastně jednalo. To jsem úplně zapomněl. No. Být z pochodně nic nevidět, přesně tak. Jak to tam píše kolega. A jinak jako, tady, jo, tady asi dostaneme ven. Zase Sleep Cup. Pojmenujeme tady vedle Radima, tak třeba bude Roman, ta Sleep Cup. A mi se hodil docela kůň, no. Jak to je v tom hlavním questu teďka? Během výcviku si měl čest se námi s panem Ptáčkem, porvali jste se, pan Han už dal za trest, dal společný lov. Za svítání se seděte na Horním hradě. Tak to dostaneme zhruba až do pozdě v tom případě. Tak jo, tak jdem tam teda. Za svítání, hej, v 7 hodin už není svítání, ale třeba se to jako přežije. Mladý ptáček. Víte co? Nemusí to být úplně to nejhorší, co ho potká v životě. Že přijde později jeho pánoš. A postavička se pohybuje dále. Tady jsme něco objevili. A přijdeme tady pěkně z vrchu. No. Na stěně za zájezdní mítince. A tady bych se s ním měl setkat s tím. Čau ptáčku. Jako ty si jedeš na koni a jedu pěšky, jo? Starting to get hungry. No to fakt vypadá, že já jdu pěšky, tyjo. Já se tady kusem. Jo, a já hladovím, jo. Zatímco on si takhle jede na koni. To není úplně dobrý, tak to já se tady najím v kotlíku. Najíme se z kotlíku a zdrháme. Jo, tady máme ty s tím, toho s tím plněm. Kámo, to je zeď. Aha. Jo, ty jdeš ještě do hospody. Tak co ptáčku, co nám řekneš? Jo, ta mapa je krásně namalovaná. Ten tu. To ty židlo víš teď? To jsem neviděl. Tam se ráno v konírně, prosím tě. O, dobře. Takže chceš říct, že jsem se zbytečně kvůli tobě vracel, jo? Tak jo. Když myslíš.
Hostinec na Vítínce. Tak projdem sem. Nějakého Neuhofu. Tak co běž, ne? No, chci se přesunout na místo. Bylo divný trošku. Ale jo, je to krásně namalovaná mapa, přesně tak, když se na to díváte, to cestování stojí za to. A, jsme v Neuhofu. Jan Ptáček z Lipé. Nehoda. Nehoda. Vidíte někde nehodu? Rita. Já nikoho neviděl. No, a tak jsme se dostali ke koňovi. Království za koně. No. Ale jinak bychom mohli teda fičet přímo tady jako na sever. Teda na jih, sorry. Já jsem zblbnutý z toho, že je tady vlastně anglická navigace. Jo, tady už v té době měli GPSky a tady ten kůň je celý robotický. A bez louče, máme louč, hustý. My jsme vlastně vůbec nemuseli mít v ruce louč teďka, ale co kdyby náhle přišla noc. Najednou v půlce dne. To by se vám vůbec jako nelíbilo, lidi. To byste nic neviděli. Tady někdo jako přepad, koukám. A nějak to teda prď fičí, nějak to fičí. A dostali jsme se k palírně uhlí, koukám. Je nerudný s tebou mluvit z koně, co? Taky si myslím. Můj kůň. Já jsem ti kámo neukradl ještě. Ale králík. No. Vlastně na ty ušáky mám taky nějaký quest. A tenhle les jako je docela pěkný, koukám. Když si tak klusáte lesíkem a v tom najednou zjistíte, že jste se ztratili a že ten kůň si zlomí nohy, pokud tady skočíte někam. A tady tak přelezem přes vodu. Kůň to neumí přelíst, protože prostě to není vše spásný. To je inteligence interní. Ale to je v pohodě. Tady si tak někde najdem tu úžinu, jak se jmenuje. A půjde to. Umím číst a psát se bude jmenovat tenhle díl prostě. Jo, jednoznačně, protože já tam toho týpka najdu.
se u něho mám naučit číst a psát. Jo, počkej, já se potloukám úplně jako někde. Úplně někdež blbě, jako bych řekl, že se potloukám blbě, ale... Ale ono se to vsákne. Ono se to vsákne. Tamhle je nějaká chaloupka a tamhle je druhá chaloupka. Takže půjdem napřed tam k té chaloupce. Tam se mrknem, jestli se teda nedá něco získat. A uvidíme, no. Oh, ta chaloupka není chaloupka. Ta chaloupka je prostě prachprostá. Past a lidi. A tady. Tady jsme v nějakém pěkném místě. Nacházím se na soukromém pozemku, aha. To je docela velký soukromý pozemek. No, pojedeme po cestě dál. Třeba se nám podaří něco objevit tady. Mužlický les. Aha. Jedu úplně špatným směrem, ale bych řekl. Já bych jel právě naopak. Takhle bych měl zhruba jet, jo. Přes ten les. Ty lesy jsou krásný prostě. Docela to vymysleli dobře. A pokud se vám to nelíbí, tak si můžete přepnout na Fortnite nebo prostě na něcokoliv jiného na YouTube. Prostě dneska vysílám na... Jenom na Facebook, protože prostě se rozhodl, že výhradně budu vysílat dneska na Facebook. Takže tady stream se o něm asi nedostanu. Je to past vedle pasti. Tak, i když ten kuň vlastně tryskuje, tak umí skákat přitom. Sice si nezlomí vás zatím, ale do budoucna to přidají určitě. Tady máme nějaký makový pole, nebo co to je? To je nějaký baráky zase. A hen vidíme dědinu, paráda. Už máme v dohledu dědinu. Dostal jsem nové úrovně jezdectví, takže super. Tak. Nový záznam v kodexu, mužice. Paráda. Tady někde musíme sehnat toho týpka, co nás naučí psát. To je zelinář. Třeba najít toho písaře tady. To děláš jako. Pozdrav pán Bůh, co to děláš? Čau faráři. Mečem se ohánět umíš?
Mej, kámo, nevím. Jestli bych to nečekal. S klackem, cvičím s klackem. Jen vzpomínka na staré časy, která mi pomáhá udržet se ve formě. To by bylo fajn. Neměl bys nějaký úkol pro šichonového chlapíka jako já? Čarodějící. Kořenářská stará Gertruda. Vypočítává stará buba. Neštítí se ničeho. Ostatně jako všechny kořenářky. Krávy začaly dolít krev. Děti se rodí dvouhlaví. A podobně. Ani hovno, Gertruda není zlá, jenom trochu zvláštní představy o tom, pro koho je co dobrý. Ptáci naštěbetali, že navedla ženský zůžit zkrat čarování. Tak ptáci štěbetali, říkáš. Sám víš, jak jsou lidi všímaví, když jde o třísky v očích jejich bratří. Já mám v oku jenom trám. Co máš proti bylinkářkám? Dokud léčí lidi a nemocný krávy, dokud pomáhají ženské při porodě nebo vykuřují světnice, pro lepší spání, tak nic. Jenže výjima toho dávají do těch svých driáků šereky plesniny, jedovatý kytky a jiný můj chutnosti. Zahraví si s ďáblem. Nerad bych, aby tu někoho otrávila nebo přivedla na cestí. Tak. To máš blbý chlape. Protože já jsem odeživa alchymista a držím s nima. Co budeš chtít po mně? Aby za ní skočil, zjistil a co provedla. Vím, že má z církve nahnáno. Když ode mě budeš pozdravovat, vyklopí ti všechno. Příště si rozmyslí, jestli krom bydlinek a nepronemocný krávy bude něco řešit dalšího. Jo, zjistím, co se stalo prostě. Čarodějnici najdeš v lese. Jasně. Hrátky s čertem. No jo. Mě zajímalo, kde tady najdu písaře. To je čo? Kde najdu písaře? Kupče, kde najdu písaře, co? Dobrý den. Schání místního štolbu. Kde bys chtěl dát štolbu pro Krista? Poptávej se ve stáji. Zloděj, kámo. Makej. To by mě zajímalo, jestli ho dohoníme prostě. Co rychlej ten týpek. Jako kámo. Kámo prostě. Nevím no. Třeba když má kam sebe víc, tak toho týpka jako je těžký dohonit. Prostě a jednoduše nevím, jestli ho dohoníme. No počkej, a kde ho vidíš? Ty ho ještě vidíš, jo?
Tak jestli ještě vidíš, tak jsi dobrý týpek, jako. Já se ti snažím pomoct, kámo. Ale já ho nevidím už. A tebe začínám pomalu taky ztrácet, jako. Prostě a jednoduše s... To je slabotka, no. Svině. Kámo, ty se mi líbíš. Kde? Kde je ten zloděj, co ti utíká někam? Jo, tamhle je. Tam. Hej, prostě toho zloděje doženem dneska. A když ne, tak ne, no. Nemáme luk náhodou. Nemáme, no. My ho nemáme jak dohnat, no. Jako, chtěl jsem to zkusit, ale... Asi na to kašlat, no. Vrátíme se pěkně zpátky. A budeme si tam nějakým způsobem muset najít teda toho člověka, co by nás naučil psát. Hej, hospodský. Tak hospodský, vyklopit, co tady víš, jako. Čau. Co se v okolí děje? Pod koní vašich, který vystájí, když... jasně. Co napáchá pod koní vašek, no? No, dobře. Tady bych někde... Prozkoumaná místa, ale my tady máme určitě hrátky s čertem, že fíne svodba, učení z nebe nespadlo. Mhm. Písař. Super. Tak, pane písaři, buď zdrav. Jak se máš? Chtěl bych se naučit číst. Ty, nevypadá, že bys se chtěl stát knězem nebo úředníkem. Proč ne? Naučil jsem číst z koho? Měl bys vědět, že to není jen tak. Budeme potřebovat spoustu času a nějaké ty grošíky za moji námohu. Můžeme jít na věc. Čím dřív to budu mět, tím líp.
Dobrá tedy, budu po tobě chtít nějaké peníze. A udělej si čas aspoň 2 dny, když si tě vezmu do parády. Když rychle, tak rychle. Zádnu pade. Tak jo, paráda. Takže teďka v podstatě se budeme učit 2 dny slib. Ne, porušil 3hodinový slib. To ano, ale je to lepší, než kdyby se mu zpronevěřoval tady. Aha. Umíme číst, hej, my budeme umět číst. Vstavý chlapče, zase do toho pustíme. Páně čti. Nové zadání, přečti si knihu. Až jí rozkáž, vrať se. Dobře. Jeho dnes hluchý sedlák objeví v níže husy platavice. Sedlák nemůže uvěřit svému potěšení a ještě méně věří, když se myslím, že OK. To nejde číst, když husu ověří, že je prázdná. Aha. Tak co, pane písaři? Snažil jsem knihu. Tak mi pověz, co ses dozvěděl. Něco o zlaté huse. Že chamtivost se nevyplácí. Jeden z nejdanějších žáků, pochopil si ty hned na poprvé. Smysl ukrytý v do písmen. Jak už jsem říkal, knihy jsou drahé, proto by drahá měla být i slova, která do nich schováš. To znamená, že umím číst? Ano, základ už umíš. Chlapče, pamatuj, že slova jsou mečnější než meče. Aby se s nimi naučil zacházet pořádně, budeš si ještě muset něco přečíst. Přistupuji k druhé lekci. Ta už bude těžší. Spousta knih je psaná v latině, v jazyce vzdělanců a knižích. Chceš-li opravdu umět číst, latině se nevyhneš. Tak to je škoda. Písmena bys měl zvládnout, smyslu rozumět nemusíš. Skutka jsem přelouskal příběhu huse a ty hned najdeš s latinou. Jsi chytrý, poradíš si. Dobře. Ty chceš, abych já louskal latinu, kámo. Tak to úplně jako ti nevím, jestli uděláš dobře. Sus bilibare matsu non apira prosti libri amigeri esnut poitimus operatus es panuc verbis pluralis dict. Jo, dobře. To bych mohl teoreticky jakomu zvládnout něco jako z toho. Tak co, pane? Četl jsem si ten list. Povídej mi, co je tam sáno. Nullus est liber maltus ad anco parta prosit. Nullus est liber tam malus ut non aliquer parte prosit. Good heavens! Nepovídej, že tě přede mnou nikdo nenaučil, je to skvělé. Vlávo přeju, že, protože už víc tě nemám co naučit, takovou můžeš jít rovnou na kněze. Hej, na kněze. Ne, dík, no, ale je to fajn. Víš se, že a něco je tím chytřejší. Jako stále to těžký prachy, ale naučil nás svoji trochu. Trošku se najíme z kotlíčku. Jak je už na svým zvykem. Tak si to jdeme přečíst. Jeho nechudný sedlák objeví. Je to super, no, že je to tam napsaný už jako tak nějak dobře. Opravdu Čechovi.
Kde máme ty podkoní, no? Tak to bude asi někde tady. Jsem drobě přetíženej. Možná bych si měl něco sníst, ale já nemám nic jídlu. Opravci Čechovi. Praze. Co ještě můžeme vyhodit prostě? Tak, tady nemáme to prozkoumané a tady... Mě to právě zajímá, co tady je. Jo, tady je jako střelnice. Střelecký mistr, no. To nás úplně asi netankuje, že je to střelecký mistr. Mohli bychom prodat starší hadry nějaký. A třeba nám za ně dá nějaký slušný prášuk, ten týpek. Punk. Jak to teda jde? Jedeme dál a tady by nám teda mohl ten dát nějaký. Já bych vlastně mohl dát sledovat ten quest, což by mohlo být tady Joffína svatba. A když dáme sledovat, tak tam, kde jsme. Tak tady smačnu X-ko a naviguje mě to, hurá. Je to sice z kopce, ale jak jsem přetížený, tak se rychle unavuje. Potřebuji někoho, komu to prodám, ty věci. No. Umíjem se teda, jak to jen půjde. A uvidíme, co půjde dál, jak to půjde. Čau Vašku. Rád bych od tebe odkoukal, jak líbí jezdit na koni. Beze všeho. Začátečník. Hmm.
No. Nabídnu ti 14. Nebudeš mi učit za tyhle prachy, jo? Tak ty seš ta sketa. To ti řeknu. Podkoní Vašek. Seš sketa, že mě nebudeš za ty prachy učit prostě. A to já jsem si tolik těšil prostě. Že se něco naučí. No. Tady to tak nějak dám do kupky. Projdu tady, projdu tam. A už jsem skoro u Bělouše. No. Kde mám nějakého toho obchodníka? A ah, tam je Bělouš. Přelesto. Indro, neštý mě a přelesto. Tady bych chtěl jít, jo? Teď se nevíš ani, tady se dostal z té díry, do které se dostal. Tak to jsi dobrý typek. Vidíme, uvidíme, co tady. Tamhle je Bělouš, jo? Takže půjdeme prostě tady má. Až k Bělouševi. Pěkný Bělouš. A kde je ten typek, co mi ho má prodat? Co mi ho má dodat? Tak tady zkusíme počkat hodinu a uvidíme, jestli se něco stane, tak... No. Já nechci vylamovat zámek, já chci prostě toho člověka jako požádat o nocleh. To by jednoduše nešlo tady prostě. Rezník, paráda. Udírna. Docela pěkná udírna. Hele, pan řezník vylezl ven. Tak jo. No. To by bylo pro toto vysílání úplně všechno. A uvidíme se zase někdy. Čau.